Dopadá farářa. Byli po soblu. Něco řekni. Já budu mlčet. Já prý mám říct to, co říkám. Já budu mlčet. Takže já to povím tak, jak mě to bylo docela předložené a jak jsem to pochopil, tu písničku, ale každý si v tom může najít to svoje. Je to vlastně písnička, která chce poukázat na to, že Panna Maria, ať je svatá, tak byla člověk. A když čekala Pana Ježíša, tak jí bylo 14, nebo kdo ví kolik, ale tak něco okolo toho 14. roku. A v takovém věku se nacházela hodně z nás, nebo už jsme ho přešli třeba, ať víc či míň. Ale jde hlavně o to, aby jsme si uvědomili, že každý může říct to samé. Já jsem jenom služebnice Páně, nebo služebník. Tak snad se vám bude líbit.